Chtěl se anketa, co si myslím o volbách nadcházejících, ty. Že bychom utočili případně přes řeku. No. Francouzi. 79 celých... To asi bude ten... Tady ten přístav. Jinak nevím. Já fakt budu potřeba Brity nakonec. Já jsem si to nemyslel, ale... Neutočte, proboha. Jsme někde prohráli. Už toho mám dost. Já se snad budu muset stáhnout tady. Kousínek. Což mě teda víc šiluje, úplně mi vyšiluju z toho. Přece není možný, aby vole... Ne, znovu. Takhle. No tím mezi tím suverénně jdou na Lyon. My jsme tady uklíčení, skvěle. Jo, Energy Production, úžasný. Tady jsme rupli. Tady opět z nějakého důvodu stojíme jako kreténi. Dobrý HQ, mimochodem, dobře postavený. Jirko, potlesk. Teď je z toho takový hrozný clusterfuck. Jo, hele, zvítězili jsme. Dá se, že ty se prolamujou už. Prohráli jsme v bitvě o Dijon, jo, super, jo, dobrý, já jsem úplně v pohodě. Vůbec nejsem rozčilený, vůbec. Úplně v klidu. Jo, další prohrál, nevadí. Nevadí, dobrý, já jsem v klidu, prosto, úplně v pohodička. Mimochodem Češi, prněte se na Rigu. Nebo jo, Rigu taky, ale pochodujte směrem na Leningrad. Zkuste to. Už jste se mohli doplnit, ne? Trošku aspoň. Vlastně vůbec, skvěle. Tak nic. Co Slováci? Slováci z nějakého důvodu se vyrazili na pomoc Turkům. Jsou trošku někde jinde, než by měly být. Haleme se. Že by se nám to povedlo. Tedy, že on tohle, že?
No dobře, tak v tom případě pojďte takhle. Zkuste jít sem. Oni nemají žádnou vůbec tu. Dáváme to. Teď to bude na 60, ne? 84,5. Jo, úžasný. Ne, tady má, tady to, má to neprorvem asi. Zastavte se. Ale já se z toho zblázním, tyjo. Já jsem si myslel, jak to mám úplně suverénně. Já vím, že se opakuju. Ale já jsem si fakt myslel, jak suverénně, jako jo, pohodička, klídeček. A teď vidím, že houbeles. Pojďte do nich, všichni. Pokud se nám podaří tohle, tady tyhle jednotky zlikvidovat, což bylo úplně geniální. A ještě je budem bombardovat, kde mám letectvo, co jsem na vás zapomněl. Tvrdý push, sakra. Tak do Paříže, šup, rychle. Už tam jste, doufám. A tvrdě tady je bombardujte. Tvrdě do nich. Na výsadní vyrupli. Taky táhnu jak sopel, vole. Měl aspoň nějaká pozitiva. Kam já s tebou jdu, blbec? Staň tam. Proč neutočíme i my? Já myslel, že jsem klikl. Ale jo, už. Pokud se nám je podaří zničit, tak by to bylo super, protože že jo, tam je spousta jednotek. No počkat. Soudruzi, to jsme si nedomluvili. Soudruhovia. No to čo to jako? Čo to malo být toto? Ne, počkat, ti se trošku z ruky. Ty jsi taky měl posunout tu žňupé. Ní. Oni to spojili, ní. To stáhněte to trošku. Já se zblázním. Já se fakt zblázním z těch frantíků. Fakt že jo, normálně mi tady jebne. To jsem totiž vůbec absolutně nečekal toto. Myslím, že se takové mohlo stát. Třeba když dobijem Lyon, tak se nám konečně podaří. No, zkuste to tam uzavřít. Zatlačíme. Jo, počkej vole, nemám čas. 4, 3, no. A někde jsme prý prohráli.
Jo, naše organizovaná zde do kopru. Tady jsme trošku přehnali. Nebo ne my, já. Potřebuji doplnit organizaci. Počkejte, ti se to tady daleko. Já se teďka zabývám totiž, jo, tady těma šuly. Na západě. Takže moc neřeším to, co se děje na východě. Měli ustoupit, ne? Doufám, že se tam dostanou dřív, než tady tíhle. Bylo by to úžasný, skvělý a geniální. Nemesá 3,1. Sem. Nis není, to je škoda. Tady na to kašlu. Push. A vás tady zablokujem. Prosím, dejte to, dejte to, dejte to. Třeba letadlo tady. Samozřejmě nemám. Ty tanky se mi tam moc nelíbí, ale... Jo, mimochodem zničili jsme je. Super! Haleluja. No, vy tady vstupujete, že? Se dívám. Tady taky, haleluja. Teď už je to naše. Teď už je to konečně moje. Teď už je to jasný. Francouzi jsou zničení. Bohem. Tam jsem to udělal zbytečně, ale nevidí. No šlo to trošku nahoru, ale já si myslím, že je to velice rychle klesne. Zastavte raději. Kam utíkáte, tanky? Hlavně tady nesmím udělat nějakou podobnou blbůstku, jako jsem předvedl předtím. To tady podpoříme. Bych to taky sakra mohl dobít, ne? Už tady stojíme. Sověti... Jdeš to dořítí. Už. A jo, jak tady se snad zautočíme z jihu. A jsme si prohráli, že? Už organizovaná šla do kopru, to je super. Tady jsou až victory pointy. A já se musím dostat sem. Dá se svítit.
Jo! Jo, konečně. The Fall of France, fašistický režim. Provincie je ztracená, ale to je všechno. Jo, tady mají dostat nějaký HQ své. Tak velice rychle zlikvidujem. No a mimochodem, Francouzi, já jsem sama neskončil. Jo, počkejte. Nějaké to vaše slavné, nějaká vaše slavná fašistická Francie mi může maximálně tak políbit zadnici. Protože... Protože... Sakra, já jsem to chtěl zabrat tou zemí. No nevadí. Tak. Hurá. To už vypadá sympatičtěji. Teď to můžeme, teď můžeme konečně dát upgrades. Produkce teďka půjde na chvilku dopryč. Sednáctý korps. Tak a vy všichni. No vlastně tady vy ne. To asi bude hodně bolet, že? Takovýhle útok. Shame of defeat. English channel. Počkej, English channel, cože? English channel? Je... Veteránská armáda. English channel. Leader modifier plus 10% daily descent change minus 10%. Jo, že mám, že jo, že mám, že jakoby v podstatě vlastním Velkou Británii. Že Velká Británie je mým spojencem, přesně řečeno. Jo, nemůžu utočit takhle. A stejně tak máme tohle, takže. Vše zlikvidujte. Byla tady ještě někde Francie? Dostanu to hned, nebo ne? Když jsem to... Možná druhý den až? More research possible, oh! Super. Takže bych konečně začal zkoumat něco jako třeba... Něco jako třeba bombardéry? Nebo spíš lodě? Třeba bych třeba vylodit v Americe, takže bude něco potřeba... Když to by mohli počít ti Britové, ne snad? O, je tady něco jako vyloďovací člun, já ho nevidím. Já jsem slepej. Landingcraft, jo. Invasion tactics. Jo, Landingcraft. Děkuju. Tady budu muset zůstat. Asi, jak to tak vypadá. Hledá, že bych zkusil něco takového psycho trošku. Že tam zkusil vlítnout. Úplně obří invazní armáda, já vím, že to bude prasárna jako blázen. Ale zkusíme to. U nich je tam strašně moc totiž, no. Tak, tady se musíme doplnit. Hlavně ty upgrade teďka musíme udělat, ale ty dali jsme Francii. Konečně. Je třeba reorganizovat se a takhle no. Jste to ještě nezabrali. Já vlastně můžu na Charkov. Vás tady zdržíme. HQ to zabere. Co vím, bytí.
A hele, my se jdou na Charkov, ale možná to budeme dřív. Jo. No nevadí, ale. No teď už jenom Rusové, no. Což tam půjdu pomoct. No, Perzie, čoče, dobrý. Dobrý, to se mi líbí, vole. Samozřejmě tady ta západní armáda půjde. Přes Turecko a tak. Což bude taky docela vtip. A už to můžu zabrat. Tak jo, děkuju, Francouzi. No, vyšistická Francie, děkuji. Tak, to by bylo. Vy si tady můžete vládnout tady někde, tady voli na jihu. Nikoho nezajímá. Ale jo, konečně, já jsem se fakt lekl v tu chvíli, tyjo. Jak to Francouzi začali najednou dávat. Už tady jste? Už tam jdou. No jinak se přesuneme dolů, no. No dobře, tak začneme dávat ty bílý body do špionáže. Tady dáme jedničku. Pak. Tady dáme 38. Pak. A tam bude, budou bodíky na špionáž. Se přesuňte sem. A sakra. Jo, haleme se, tady byla ta jednotka. Já se si odsud vytlačí. No, to je to organizovanost, se dívejte, všechno je tak jakože... polomrtvý. Ale vy se mohli zautočit. A i s váma. Vy jste plní. Kde na tom nějak bídně tady? Tak, výměna. Chudáci Češi se nemůžou doplňovat, mají úplně v mrtvý jednotky. Tam nikdo skoro nebojuje vždycky. Tohle se mi Slováci moc nelíbí od vás. Jako je od vás sympatické toto, ale... Ježiši, kde... Mě napadá, že bych mohl dát válečná ekonomii. Dáme war economy. Potřebuji víc IC. Nechci jít úplně na maximum, protože mám obavu, že bych potom jako trošku dostával už jako moc těch peněz dolů. Jako šel bych moc dolů, ale ale no tak. No, 353 už je veselějších. Jak je mohl dodělat někdy už. Tak, doplňme si organizovanost. Jo, jdu kupředu. No, vy na tom nejste o mnoho lépe, teda jak se dívám.
Máme díru, tak ji zaplníme. No super, počkej. Jak jsme na tom tady? Stále dvojka. Consumer goods nula, dobrý. Červené 43. Mimochodem, tohle se mi líbí. Ale ten Madrid furt nic. Ti Britové jsou fakt jak pošuci. Jo, to snad dáme, ne? Bude to teda krvavý, ale dáme to snad. Když jsme tady ztratili provincii, mimochodem. Se doplňují. Jo, hele, jednotka. To je ta, kterou jsem umístil. Češi tam rychle jdou, ale mají úplně vymáct, dívejte se, tam není nic, tam není ani noha. To jsou mrtvý duš, holy šuze. Tak, a tohle je pokus, bum. Snad to nějak dáme. Domens, upřednostňuje ambush, to. No, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Zbytek. Už pomalu pojďte sem. To vypadá tady. Stále 0%. A už tam ubývá jednotek. Už to jde nahoru. Chci říct, už to jde nahoru, no ale jedno. Jednička zrovna. To mi Sověti, tyjo, jako oni mají sice sami garrison troops, ale tyjo, hrůza. Já jsem takhle mohl útočit tady takhle spodem, no to nevidí. Vymlácený, vymlácený. Tady bych si mohl konečně dávat pozor. Jednička. Ale Slováci konečně se rozhodli udělat něco chytrého. No, tady 32 zrovna. Škoda, že to nejde vyhledávat. Bude to určitě západní, teda východní. No, že by to byla západní? Já si na tohle musím začít dávat bacha, nebo ty jo. Ne, tak je to východ. Tak je to západ. No, vesno. Já jsem byl zvyklý, že první byl východ, jo.
toho důvodu jsem tady mluvil o něčem takovým. Už? To drží to dvě divize. Tak to kurník prorvěte. Ty vole, je mi jedno jak, ale prostě to prorvěte. Hele, Britové se tady vylodili teďka suverénně a budou dělat jako, že to jo, my jsme to tady celý dobili. Britové, dávám vám nový úkol. A nebojte co? Hele, Britové. Jde se vylodit tady, vole. To by bylo. Jako tady teďka já vysuvrén, jakože hoho, máme tady celou armádu, no ale... A už jste, ne, stále jste ještě nedobili Madrid, gratulujem. Tomu už nemám co říct. Tomu už opravdu nemám, co bych dodal. Fakt ne. Nás tady tlačí zpátky. Že naše organizovanost stojí za pedlajs. Tady jsme úplně vybití. Ale pojďme do Smolenska, to už bychom mohli být celkem blízko. No jistě. Už ji vidíme. Češi zase rupli. Jako popravdě řečeno tam jako není kdo, aby rupnul, že jo, z těch Čechů, tak. To je naše už. Vstupujte na Smolensk. Kam jdeš, chlapče? My tě tam obklíčíme. Úžasný. No, upgrady už trošku jsou na tom líp, no. Já, oni mi utekli. To je škoda. No nevadí. Což to je problém jenom Rusko. A samozřejmě Egypt a tady tíhle šulí velcí. Jak oni se jmenujou? Intelligence Network. Získám 3 v neutralitě, nebo špionáž bonus. Ale jo, proč ne? Do Francie už nic neposílejte, proboha, posílejte do k Sovětům. A posílejte to taky do Ameriky. Ale Francouzi už jsou u spojenců najednou. Už nejsou v komuně, už jsou u spojenců. Jsou na tom trošku líp, to jsem rád.